Píše se 21. dubna 2018, kdy 16-letý Alkan David Gardner vydal své první video. Video je v podstatě montáž jeho nejlepších klipů. Jeden z největších zlomů v Alkanově kariéře přišel, když Jirka Král poslal Alkanovi 20 000 korun. Tato podpora nejenže posílila Alkanovu motivaci, ale také ukázala, jak důležitá je pomoc mezi kolegy v komunitě. Jirka tímto gestem přispěl k Alkanovu úspěchu a upevnil jejich přátelství. Tento moment měl zásadní vliv na Alkanovu kariéru a otevřel mu nové příležitosti. Díky penězům od Jirky Krále Alkan upgradeoval své studio, což mu umožnilo posunout svá videa a streamy na jiný level. S novým vybavením a technologií mohl vytvářet kvalitnější obsah, který přilákal více diváků a posílil jeho pozici v komunitě. Tento krok se ukázal jako klíčový pro jeho další úspěch a rozvoj kariéry. Alkan za svou kariéru vytvořil přibližně 3800 videí a neustále vydává nové každý den. Tato neuvěřitelná pracovní morálka mu pomohla vybudovat silnou komunitu fanoušků a stát se jedním z předních tvůrců Fortnite obsahu v České republice. Každodenní produkce mu umožňuje udržovat čerstvý a aktuální obsah, což jeho diváky neustále baví a přitahuje nové sledovatele. Alkan nebyl jen obyčejný content creator. Kromě toho, že vytvářel videa a streamy, vydělal si také nemalou částku z herních turnajů. Svého prvního velkého úspěchu dosáhl ve Fortnite turnaji, kde ve věku 18 let získal 3. místo a odnesl si $15 000, přibližně 330 000 korun. Alkan získal své první earnings 21. dubna 2019. Tento turnajový úspěch ho nejen zviditelnil, ale také upevnil jeho pozici v herní komunitě. Díky svým herním dovednostem dokázal kombinovat kariéru content creatora a soutěžního hráče. Předtím, než se Alkan stal známým v komunitě Fortnite, pravidelně grindil League of Legends. Jeho dovednosti a strategické myšlení v této hře mu pomohly vybudovat solidní základ pro jeho kariéru. Když se poprvé dozvěděl o Fortnite prostřednictvím Facebooku, neváhal a okamžitě se do hry ponořil. Tento krok mu otevřel dveře k úspěchu v herní scéně. Co hodně lidí neví, je, že Alkan před Fortnite byl také kulturista. Jeho vášeň pro fitness a budování svalové hmoty mu pomohla rozvinout disciplínu a odhodlání, které nyní využívá v herní kariéře. Tato zkušenost z něj udělala silnějšího a vytrvalejšího hráče na herní scéně. Přesouváme se na začátek kapitoly 2, kdy vznikl legendární stream a video o údajném konci Fortnite. Na live event, Alkana můžete vidět tady, ten je chudák úplně špatný, protože Epic Games právě smazal Fortnite. Tohle je jediný, co je vidět, je tam jediná možnost, to je exit. Sledujeme to teďka tady na Twitchi u Alkana a Alkan se bude muset naučit být nějakou jinou hru, nebude zítra na úřad práce. Tento moment vzbudil obrovskou vlnu emocí a očekávání mezi hráči. Byli svědky dramatických událostí, které vyvrcholily černou dírou, jež pohltila celou mapu. Tato událost nejenže změnila samotnou hru, ale také přetvořila způsob, jakým hráči vnímají Fortnite jako dynamický a neustále se vyvíjející svět. Nazdar lidi, je tady velký den. Konečně nám černá díra vrátila Fortnite. To je hustý. To nám dává automaticky bandáže, ani se nemusíme dávat. Wow. Je tady SMGčko starý, to je hustý, to je fakt skvělý. Lidi, tahle sezóna, to je masakr. Alkan v kapitole 2 pokračoval v tvorbě obsahu a občas si také zahrál nějaký turnaj, ale většinu času se zaměřoval na vytváření videí. Jeho kreativita a odhodlání mu pomohlo vybudovat stabilní základní fanoušky a díky kvalitnímu obsahu si získal čím dál větší popularitu v komunitě. Tato kapitola byla pro něj důležitá, protože mohla ovlivnit jeho styl a přístup k tvorbě.
Přesouváme se na kapitolu 3, kdy Alkan začal kolaborovat s jedním z nejsledovanějších Fortnite youtuberů, Mythem. Jejich kolaborace byla legendární, a to především díky unikátní chemii, kterou mezi sebou měli. Společně vytvářeli videa, která kombinovala Alkanovu soutěživost a Mythovu kreativitu. Jejich videa zahrnovala různé výzvy, zábavné momenty z her a vtipné komentáře, které si fanoušci rychle oblíbili. V kapitole 3 se stal velký CZSK sponzorovaný turnaj Epic Games, který přitáhl pozornost mnoha hráčů. Alkan se v tomto turnaji umístil na 7. místě a za výkon si odnesl výhru $300, což v přepočtu činilo přibližně 6900 korun. V dnešním videu uvidíte můj pohled z největšího turnaje na CZSK scéně. Byl to Agrarius Wild Hunt Cup, kde se hrálo o neskutečných 250 000 korun. Kámo. Alkan se začal hodně věnovat módu ve Fortnite, Zero Build, kde se mu mimořádně dařilo. Tento herní styl bez budování mu otevřel nové možnosti a jeho schopnosti se zde naplno projevily. Často se zúčastnil turnajů ve squadech Zero Build, kde pravidelně předváděl vynikající výkony. Kurwa i ostatnie miejsce w pizdu, a ja robię takie triki! Tu jeden, tu drugi, pam, pam! Ja Kurwa! Nie stój! To jest ten Alkan zajebany w pizdę pierdolony, kurwa! pierdoli. Alkan se v sezóně OG zúčastnil polského turnaje s prize poolem $20 000, tedy přibližně 460 000 korun. On a jeho trio dali skvělý výkon a za své umístění si rozdělili přes 100 000 korun, což pro ně bylo významné vítězství. V dnešním videu uvidíte, jak jsme vyhráli včerejší polský turnaj, ve kterém se hrálo o $20 000. Nok. Ty. Startować. Ty, sorry. Jedno liczka. Hopę. No, a vevnitř, tamhle. Za nama. Má jedno, dead, tancuje, jdu. Dead. Ty tady u mě. Yellow, dead. Na high dead, jsem tu solo. Dead? Nice! Boleři. Máme přes 20. V 5. kapitoli Alkan získal jako jediný Čech svůj vlastní locker bundle.